A je tady druhý v kategorii žáci, Nikol. Ahoj Nikol, jak se ti běželo? Výborně. Odkud jsi? Z Kladna. Ty jsi z Kladna, já jsem ze Slaného a na Kladně jsem pracoval, tak vidíte, kladeňáci, jak makaj. Ty běháš nějak závodně nebo jenom amatérsky? Ne, no tak spíš amatérsky, ale jezdíme i pravidelně na Jizerskou 50. A jak se ti líbí tady Šumavská 30? Nádherný, je to tady fakt moc hezký. Tak běž na čaj a za chvíli se potkáme na stupních vítězů. Děkuji moc, nashledanou.